jak to bylo dál! Jako krkovičko, Ježiši Kriste, on je černý! Na maso, na maso! Krkoviče, radost! Díkme čentu metra, grande skála před náma! Tady nebyli nikdy, nebo jsou tady velice zřídka, nejstarší plavec plavidel! Díky moc, díky. Toho nezná Lákačík. Ahoj. On ví, co s tím má dělat už. Děkujeme moc. Tady to je příspěvek, kde je na dětskou onkologii do Českých Budějovic. A Sokolíci, anebo Piráti z Karibiku, anebo Králíci, vždycky tu cenu dají všechno na tu onkologii díky nim.